Již od malička jsem se rád věnoval amatérskému nahrávání. Tohoto si povšimli fotbalisti a tak si mě najmuli na natáčení fotbalu. V průběhu času kamery začaly mít problémy, buď to softwarová, nebo dokonce i protlačený konektor. Můžete si všimnout tady dole. A tak, díky tomuto se mi zde začaly hromadit kamery, půlky funkční. Toto všechno jsou mé kamery. Pomineme na tu, na kterou teď momentálně točím. Začneme první. Kamera Sony na 8 mm digitální kazetu, hledáček, displej malý, noční vidění, svítilna. Vážila něco okolo kila. Druhou kameru jsem měl tady tu, stále funkční, pár gramů, nějakých 200 gramů má na váhu, bez svítilní, bez nočního vidění. Stále funguje, akorát blbne fokus na dálku. Toto byla první služební kamera. Tam jsme museli opravovat konektor, vys fotky. A má teďka uvolněný displej, ale stále funguje. Toto je nejnovější kamera. Tu jsme taky reklamovali. Tu jsme reklamovali v záruční době, protože špatně nahrávala a měl jsem povolený čudlík nebo páčku na zoom. Všechno se spravilo a jedeme dál. Bylo na čase obměnit systém a tak jsem se chtěl naučit točit ve kvalitě 4K namísto Full HD. Začalo intenzivní hledání na internetu. Na všech internetových portálech, které jsem procházel, mě zaujala tato kamera od firmy Rolej. Malá, přímo do ruky, ale měla funkci nahrávání ve 4K. Prohlídl jsem si fotky, podíval jsem se na parametry, přečetl jsem si, co se o ní píše na Alze. Pročetl jsem si to hlavně důkladně, jestli to je to, co splňuje. Podíval jsem se na parametry. Zde mě akorát zarazilo to, že to má 24 frames per second, čili 24 snímků za sekundu, namísto klasických 25 a monotónní zvuk nahrávaný mikrofonem. Recenze byly 3,3 hvězdiček z 5. To mě zarazilo, protože to nebylo důkladně vysvětleno proč. Kameru jsem přesto koupil. Koupil jsem k tomu micro SD kartu a nechal jsem si záruku prodloužit o plus 3 roky. Jdeme na to. Kartu jsem jenom zlehka prohlédl a začal jsem se věnovat kameře. První jsem našel manuál, poté jsem vybalil baterku, našel jsem kábel USB micro C, dokonce ovladač to má a kamera v pouzru, který se dá upevnit na opasek. Má to na stativ připojení. 4K, rolej, zabalené. Jdem vložit baterku. Trochu jsem s tím bojoval. Vložil jsem kartu. Nejdřív jsem ji musel zmontovat. Zavřít a otestovat první spuštění. Oddělení deklu a kamera funguje. Hned jsem vyzkoušel meno, některé funkce, proklikal jsem to, hlavně jsem musel nastavit z němčiny češtinu, odzkoušet, proklikat a podívat se, co vlastně mi ta kamera nabízí. To mě napadlo, že bych to rovnou mohl vyzkoušet v terénu, dokonce svítí. Tak jdem na to.
Impozantní, vidíte. Ale pojďme dál. Pojďme zhodnotit kameru. Ovládání je intuitivní, je to v češtině, ale když chcete přepnout na další stránku v menu, musíte na to použít knopku zoomu. Některé texty, hlavně když se formátuje karta, se překrývá text v češtině, takže to není moc čitelný. Jinak ovládá se perfektně. Nejhorší problém je v tom, že se to nabíjí přes micro USB-C. S tímto jsem měl problém na pracovní kameře, kde mi ten konektor zaskočil dovnitř do kamery. Říkal jsem to na začátku videa. Nahrávání je tak jednoduché, zmáčknout tlačítko, zmáčknout ho podruhé, přestane se to nahrávat. Má to i časozběrný funkce pro timelapse. Zatím asi hodnocení nějakých 80%, 90%. Co se týče rozvětvení, zde si můžete povšimnout složky XDV přímo v kameře na kartě a ve složce XDV je pouze složka Movie. Zde se nacházejí všechny záběry. Oproti kameře Full HD, kde je to úplně jinak. Jedná se o několik složek v několika dalších složkách, takže proklikat se k souborům videa bývá někdy komplikované a chaotické. To se u této nové kamery cení, že to chaotický není. Po výčtu informací ze souboru jsem zjistil, že mé 4K není 4K, že má menší šířku, než předepisuje norma. Pak jsem si dočetl, že jsou dva standardy. Jeden pro spotřební elektroniku a druhý pro filmaře. Pokud jsou tu větší, lepší, tak musím si koupit dražší kameru za několik set tisíc. To si kupovat přece nebudu. A teď něco pro vás na rozloučení. Tak zde je zhruba moje pracoviště. Zde je počítač hlavní, dva disky, které v podstatě už nefungují, třetí disk napojený na počítač, další disky, 4x4 tera, to je 16 vlevo, vpravo mám myslím, že nějakých pouhých 10 tera, počítač, tam mám zhruba dalších 7 tera, grafika samozřejmě, jo, bridge na kabely, tiskárna se skenerem, klasika pájka, VHS, kde stahují kazety, alternativní zdroj. Když si potřebuji něco opravit, zde mám na šipy, nepájivé pole plus pájka a jdeme na střížnu. Hlavní monitor, kde na levé straně je video z časové osy, vpravo je playback. Zde je časová osa a zde mám knihovny. Klasické pracoviště, reproduktory, kabely všude samý, kniha, ve volném čase čtu nějaký kus cukru o zemědělství za první republiky. A zde mám mikrofon na namlouvání s notebookem, kde můžu mít připravený text. A samozřejmě sluchátka, klávesnice, myš.